zápasové rozhový vítám Marka Beneše. Málo 50 minut Tatran jednoznačně dominoval zápas, udělal to moji skóre, ale těch posledních 10 minut se Lípa dostával víc do tlaku a začal vyrovnávat. Co se tam vlastně stalo? Tak asi se stalo to, co se stalo ty předchozí zápasy na začátku, že jsme byli dost vlažní. Dneska asi ten průběh je lepší, když se na to na začátku soustředíme, vlastně většinu toho zápasu hrajeme konečně tak, jak máme a pak tak nehrajeme, tak to hned bylo vidět. Samozřejmě, když na chvíli polevíme, tak Lípa je kvalitní mužstvo na to, aby nás za to potrestalo. Budete i vytrvalost, to, co si musíte přinést do toho zítřejšího zápasu, abyste tu sérii ukončili? Jo, je to prostě ten přístup k tomu, tak ideálně by byl zítra celý zápas v dobrém přístupu a když tak aspoň zase tu větší část, ať je to nějak v klidu, ale samozřejmě nedá nám to na zadarmo Lípa a ještě jsme ji asi trošku napudili dneska, takže asi dobrý pro fotbal. Super, díky moc. Po zápasové rozhovoru dám Mladý Pekárka. Láďo, ta poslední 10minutovka byla divoká, začali jste dohánět ten brankový rozdíl. Jak to nakonec probíhal celý zápas? No, těžko se to hodnotí, tu první část zápasu jsme prostě nechytili, moc jsme nestíhali, pak v druhé třetině tam byly nějaké vyloučení a nechytili jsme to dobře, aspoň těch 10 minut, že jsme zabrali. Co z těch 10 minut si musíte si od toho zítřejšího zápasu, abyste obrátili průběh série? Tak určitě tu jednoduchost do útoku, kdy jsme to hráli rychle dopředu, jednoduše, zakončovali jsme prostě dobře, ta efektivita byla dobrá, to si tam musíme přenést a myslím si, že to bude. Dobré, díky moc. A díky.